V sobotu proběhl v novoveselské ZDT aréně velký mezinárodní turnaj v házené mládeže NPK Cup. Jednalo se o druhý ročník tohoto turnaje, když hlavními aktéry byli minižáci a přípravka. Minulého ročníku NPK Cupu, vlastně úplně toho prvního a úvodního, se zúčastnilo celkem 27 týmů. V přípravce slavilo družstvo TJ Jiskra z Ruč nad Sázavou a v minižácích potom TJ Sokol Nové Veselí Chlapci. Letošního turnaje se zúčastnilo 20 týmů, 12 družstev v minižácích a 8 družstev přípravky. Kromě domácího oddílu TJ Sokol Nové Veselí jsme rádi, že z krajských oddílů tady v Kraji Vysočina jsme mohli přivítat i další týmy, jako například TJ Sokol Velké Meziříčí, TJ Sokol Žďár nad Sázavou, Kovofiniš Ledeč nad Sázavou či družstvo základní školy Nové Město na Moravě. Celý turnaj se odehrál na třech plochách, když družstva byla rozdělena do dvou skupin a poté se utkala podle pořadí o konečné umístění. V minižácích zvítězilo družstvo pořádajícího TJ Sokol Nové Veselí. Druhý skončil TJ Sokol Sokolnice. A třetí bylo družstvo TJ Sokol Velké Meziříčí Černí. V přípravce si prvenství odneslo rovněž družstvo TJ Sokol Nové Veselí. Druhé místo obsadil celek TJ Sokol Veseříčí Kluci. A třetí bylo družstvo Strojár Malacky. Pořadatelskou službu jakož tradičně zajišťují naši trenéři a hráči oddílu házené TJ Sokol Nové Veselí. Na závěr bych chtěla za pořadatelský tým poděkovat našemu partnerovi společnosti MPK, která věnovala pro medailisty krásné dorty. Všichni účastníci byli spokojeni s průběhem turnaje a přislíbili účast i v dalších letech.